Největší chyba, kterou lidé při čištění zubů dělají, je, že úplně vynechávají dásně. Zubní plak se přitom hromadí jak na zubech, tak na dásních, jazyku a sliznici. A nejvíce na tomto místě. Nebezpečný plak se skládá převážně z bakterií. Pokud ho pravidelně neodstraňujeme, může vyvolat zánět dásní, který s postupem času může vést až k parodontitidě. Klíčem ke zdravým dásním je správná technika čištění zubů se zaměřením na oblast dásňového žlábku. O dásně se můžete stejně dobře starat jak s manuálním kartáčkem, tak sonickým. Prvním krokem je správný úchop. Kartáček nedržíme jako tušku nebo kladivo, ale stabilně všemi konečky prstů. Konce vláken přikládáme k dásňovému žlábku pod úhlem 45 stupňů, kdy se polovina kartáčku dotýká dásní a druhá polovina zubů. Kartáček pomalu posouváme ze zubu na zub. Nekroužíme ani nedrhneme, pokud je třeba, můžeme s kartáčkem lehce zavrtět na místě. Nezapomeňte vyčistit všechny plochy zubů, jak ty vnější, tak vnitřní a na závěr samozřejmě plošky kousací. Dostatek času věnujte hlavně vzadu stoličkám a vnitřní části předních zubů, kde se tvoří nejvíce zubního kamene. Aby bylo čištění co nejšetrnější, vybírejte vhodnou kartáčkovou hlavici s vaší dentální hygienistkou nebo zubním lékařem. Investujte do modelu s tlakovým senzorem. Ten ohlídá, abyste na zuby a dásně příliš netlačili. Vibrací se při použití sonického kartáčku nebojte. Ty naopak přispívají k lehké masáži, která vede k prokrvení a zpevnění dásní. V případě manuálního kartáčku dodržujte stejný sklon a pozici. Následně krouživým pohybem čistěte zuby i dásně. Hlavní rozdíl mezi oběma kartáčky spočívá v tom, že sonický kartáček je efektivnější v odstranění plaku v kratším čase. Při čištění navíc vzniká dynamická vlna, která dočišťuje a odplavuje zbytky plaku a nečistot. Správnou péči o dásně oceníte už za 2 týdny. Dásně budou světle růžové, pevnější a nebudou krvácet.